Já vás moc vítám od dnešního tvoření, kdy budu ukazovat, jak budu vyrábět takovýhle květinový box. Budu ho vyrábět ke dní matek, ale můžete samozřejmě takovýhle dárek vyrobit potom kdykoliv, ať už k narozeninám nebo ke svátku, kdykoliv se vám bude chtít. Já ho budu vyrábět ve tvaru srdíčka a použiju k tomu právě rostoucí keře. Ustřihla jsem si akorát dvě větvičky, ale můžete samozřejmě koupit třeba i růže nebo jakoukoliv květinu, kterou má dotyčná osoba ráda. Budeme k tomu potřebovat karton, protože to srdíčko já budu vytvářet z kartonu. Tohle tvoření se dá udělat i z nějaké krabičky, kterou už máte. Já takhle ráda využívám třeba krabičky od různých bonboniér, které už jsou ve tvaru srdíčka a jsou plechové, takže se proto dobře hodí. Ale teď tady žádnou takovouhle nemám, takže si ji vyrobím z kartonu, který mi tady zůstal. A použiju k tomu tady tu dekoreční a floristickou hmotu, říká se tomu Florex, sežene toto třeba v květinářstvích, já jsem si tohleto koupila normálně v květinách, které jsou teď otevřené, ale můžete je sehnat i třeba v zahradnictvích a prodává je taky Kik. Jako první jsem si tady teda předkreslila takhle srdíčko, který si teď vyříznu. Já vždycky radši než nůžky používám tenhle ten modelářský nožík, protože tu hranu vám ustřihne přesnou, nijak se to nežvíká a mi, že je to takové lepší. Takhle teda máme vyříznutý to srdíčko a teď ještě, abychom mohli z toho vytvořit krabičku, tak si potřebujeme ustříhnout pruh z toho kartonu, který bude vlastně stejně dlouhý, jako je obvod toho srdíčka. Já teda plánuju, že to bude zhruba takhle vysoké, ale ustříhnu ten karton větší, protože ho budu takhle zaklápět a jakoby přilepovat k téhletý první desce. Abych měla ten proužek rovný, tak jsem si ho předkreslila nejdřív, jsem si předkreslila přesně čáru podle metru, protože potřebuji opravdu dlouhou část toho kartonu. Mám takhle uříznutý ten pruh, tak já jsem tam udělala takhle ještě linku, podle který to jenom ohnu. Ten ohyb se dělá nejlíp tak, když tou neostrou stranou nože, ať už tohle nebo třeba já si na to asi vezmu radši kuchyňský, to vlastně jenom jakoby takhle projedete a ono potom už se vám to potom přesně ohne a nevzniknou vám tam žádné jako nepřesné ty ohyby. A teď, když to takhle budu chtít ohnout, tak ono se mi to ohne prostě přesně. Co ale ještě musím udělat, aby se mi právě to srdíčko tam do toho dobře jakoby přilepilo. Takže tady tu část si zkrátím a budu dělat takové jako trojúhelníčky, které potom vlastně přilepím. Vzniknul mi teda takovýhle ozubený kus papíru. A teďko vlastně ty trojúhelníčky takhle zahnu podle toho ohybu, tak jak jsem si ho tam připravila. A půjde mi o to, že to srdíčko vlastně tam takhle k tomu přilepím a vznikne mi vlastně ten kraj toho srdíčka a zároveň mi to bude držet skrz tady ty trojúhelníčky na té podstavě. Já už jsem si tady rozehřála tepnou pistoli, tohleto lepidlo mi na to přijde asi jako nejlepší, protože vám celkem rychle zatuhne a prostě hodně rychle to potom drží už teda svůj tvar. A takže já to dělám tou tepnou pistolí, ale tím, že se jedná o karton, tak by vám to určitě šlo třeba i udělat s nějakým lepidlem na papír, akorát byste asi museli trošku díl čekat, než by vám to úplně zaschlo. Tak, tu krabičku už máme takhle hotovou, vypadá teda takhle, z boku je takhle, zezadu potom tak. Kdybyste chtěl, tak si můžete ještě přelepit, aby to vypadalo líp, ale tím, že to bude takhle vlastně na stole, tak já to nechávám i takhle. Teď teda tu krabičku musím udělat tak, aby byla jednak voděodolná a abychom do ní vložili právě tadyhle tu dekorační hmotu Florex. A ta vlastně dělá to, že je schopná se napustit vodou a potom ty kytky z ní čerpají vodu, takže je to taková jakoby houba, je to hodně lehonký materiál a vlastně vy to potom i můžete zalívat, takže jak se s tímhle tím pracuje? Nejdřív se to napustí, nejdřív se to dá do vody, ideálně tak, aby se to jakoby nechalo samo celé ponořit. Ale ta houba se totiž potom úplně opravdu jako prosákne celá tou vodou a potom teprve se vkládá do té krabičky. Když jsem zkoušela, že jsem to jako polila až potom, co už jsem tam tu hmotu měla, tak mi jedna floristka psala, že tam potom ta voda nemusí být ve všech místech a můžou tam být místa, která jsou suchá a potom ta kytka nemusí mít tolik vláhy. Takže
když byste to dělali, tak já doporučuji tak, abyste si nejdřív vystříhli přesně teda formát, který potřebujeme. My to teď budeme stříhat na to srdíčko. Teď si vezmu tady obyčejný, to je potravinářská folie. A tu vystavu to srdíčko, aby právě mi to neprotýkalo, protože tím, že teda tam budu dávat ten florax napuštěný vodou, tak by se to samozřejmě hned promáčelo, takže si tam dám na dno tuhle folii. Takhle už se nám teda napustil ten florex, takže už je plný vody a teď ho dám do toho srdíčka. Florex teda opravdu hodně stěžkne, je opravdu vidět, že té vody tam je hrozně moc, ale zároveň tu vodu jakoby drží, že to z toho doví, jak nekapé. Tu folii, která mi tady přečuhuje, tak tu odstřihnu. Tak a já tady mám takhle, už to jsou jenom tady od nás nějaký keře sestříhaný. Můžete rovnou buď jakoby po kvítkách, ale já to klidně i takhle tam dávám po celých těch trstech. Když mi to někdy nejde, tak si pomůžu špejlí. Většinou pokračuju, nejdřív udělám ty kraje a ty kraje se snažím dělat i tak, aby to jakoby přepadalo, protože přece jenom ten okraj, tím, že je to prostě jenom karton, tak není úplně tak jako nádherný, aby musel být vidět. A to dělám i tak, aby ten karton vlastně se trošičku těma kvítkama schoval. Já jsem tohle srdíčko dělala už jednou a to jsem teda tam dávala jenom po kvítkách a to bylo strašně pracný, tak teď už jsem si to trošku usnadnila a dávám to takhle po celých těch trsech a myslím, že vlastně i to pro tu kytku bude lepší, že tam bude mít i ten kousek toho stonku a bude asi i líp čerpat tu vláhu. No a já mám hotovo. Já vám moc děkuji, že jste se dívali na tohle video. Přeju vám krásný svátek matek. Ať už si ho oslavíte se svojí maminkou, se svými dětmi, nebo třeba jen tak sami se sebou. A přeju vám krásné jaro a doufám, že se brzo uvidíme zase u nějakého tvoření.